dovolte, abych pozval Neviše opravdu legendu divadla, hudby, poezie a vlastně i života. Celého života. Dámy a pánové, pan Jiří Suchý! Děkuju. Ale máte je vychovaný teda. Já jsem to zkusil prvně v životě a ono to funguje, tak teď to budu používat. Tím se to zkrátí ten večer. Jo, takhle, myslíte? Yeah. No, to je divný, že na mě nic, víš? No nic, dobrý, v pohodě. Ty vypadá. Pane Suchý, my jsme tady zmiňovali, tamhle ten mladý muž oslavil 55. narozeniny, říkal, že to se už neslaví. Vy taky prý neslavíte. Já? Vy jste měl přednedávnem takové drobné jubileum, takové. No jo, no tak. Není to od vás moc taktní, že mě to připomínáte hned, jak jsem vlezu. Ale ono se to připomínalo úplně všude, tak nějak. Je to hrozný, no, ne. Já jsem notorický neslavič. Já měl dědečka, který kdykoliv měl narozeniny nebo svátek, tak vstával v 5 ráno, namazal si chleba a šel do lesa a vracel se až za tmy. A to děláte stejně? To mám zřejmě v genech. Já nevím proč, ale no já vím vlastně proč jsem neslavič, ale nechci jako to tady poněvadž by se třeba někdo cítil dotčenej. Ne, my se nebudeme, abych konečně věděl, proč to mám taky neslavit. Já jsem neslavič, protože musím poslouchat furt, jak jsem dobrý. Jo, tak. Jo? No, já to vím, že jo, mě neslaví, takže nevím. Ale teď, když to někdo tam, když je někdo oslavovaný, tak vždycky se o něm mluví dobře, jo. Potom samozřejmě mě dávají někde zabrat, ale tady. A já, když prostě slyším takový různý chvály a tak, já nevím, jak se tvářit, aby to vypadalo aspoň trošku upřímně, jo? Poněvadž jinak jsem otrávený, ale vím, že ty lidi to myslejí dobře, tak já si nasadím takový výraz a mám přitom takový pocit, že je vidět, že se přetvařuju, jo? A takže já trpím, no tak radši jsem doma sám. Já jsem introvert, se tomu latinsky se tomu říká introvert, to jsem já. Já si to dám na vizitky takhle, Jiří Suchý introvert. No pravda. A já jsem nejradši prostě v klidu sám, když se mi někdo nevšímá a tak. A chápete? Mám tuhle tu profesi a jsem nejradši, když se mě nikdo nevšímá, tak to se neslučuje, že? A tak zas přes den jste asi sám, že jo? Ale je pravda, že vy i hodně malujete a měl jste výstavu u tohoto jubilea, skromně nazvanou 90. No a co? No. To je hezký název pro výstavu. No tak já, tak několik mě bejt musí, že jo? Jo, jasně. A jestli je 90 nebo 30, nebo tak, no to. No, to je jest. A mimochodem, já se nebudu ptát, jestli jste rekapituloval, ale patříte k těm archivářům, kteří vědí, kolik napsali písní, divadelních her, filmových scénářů. Protože mimochodem u příležitosti vašich narozenin, no, vyšla tato velmi krásná krabička, kde je ale asi 9 her, což je hodně málo. No. Chybí jich ještě asi 140, ne? No, já jsem jich napsal nějak. Takhle, já jsem to už přestal sledovat, ale vím, že odhadem, když jich bylo 110, tak teď jich bude takových 125, bych řekl. Těch her, jako písniček bude tak 1400. Textů, tedy muziky jsem psal tak 300. No. Tam vám do toho fušoval ten s tou buřinkou, já vím. No. Mimochodem, vy už nenosíte klobouk, slamák? Už jsem.
Nosím. Nosíte v pořádku. Já jsem si ho měl vzít, vidíte. Ne, to mě jenom, že jsem vás jako neviděl delší dobu, aha, ale to jsem chtěl. Kde jste ho scháněl celý život, ten krásný žerděl? Já už mám asi 8. nebo 9. poněvadž se opotřebuju. To je takový lisovaný slámy a kde jsem to scháněl, to taky k tomu dojde. Já vím, ale já čekám. Teď jenom říkám. A takže se to opotřebuje, tak mě část jsem jich musel vyhodit. Částně jich bylo odcizeno, poněvadž jako suvenýr to je docela dobrý, ne? Já mám klobouk od Suchýho, ale budu říkat, to mě daroval, když jsem se nekoukal. No taky mám jeden doma, no. No a takže a scháním je, tyhle se dají koupit jedině v zahraničí. U nás dělají takový měkký a kulatý, když to oni mají mít tvar hlavy a mají být takový, když smekám, tak se nevohne ten rantl. Takže ty pravej, říká se tomu žirardák, poněvadž to byl rakouský herec Girardi a ten se tím proslavil. Potom Maurice Chevalier ve Francii se tím taky proslavil. A taky Oldřich Nový, ten mě ho jednou věnoval taky, jeden, ve kterým prej začíná, ale pak si ho vzal nazpátek zase. To se tak někdy stává, že lidi přinesou dárek a pak se ho vzmou nazpátek. A to vás napadlo, jak, že budete mít Buřinku a Žirardák? No tak ta Buřinka mě napadla jako až později. Žirardák, mě se vždycky hrozně líbil. A poněvadž já jsem měl vždycky vztah k takovým těm starým kabaretům, ano, a music hallům a tingle tanglům a tak. A tenkrát komici tohoto žánru nosívali dost často tenhle ten secesní klobouk a mně se to líbilo. Tak jsem si ho opatřil taky. No a potom, když vstoupil do života Jiří Šlitr a říkal, tak já si taky opatřím a budeme mít dva. A já jsem říkal, a nebylo by lepší, kdyby si třeba ty měl, já mám světlej žeradák, ty bys měl černou Buřinku a jemu se to líbilo, no a tak. A pak mě třeba přišel dopis, kde nebylo na obálce nic jiného než takhle, takovýhle klobouk a takováhle Buřinka, mezi tím bylo plus. A nebyla žádná adresa a mně to přišlo poštou. Tomu rozumím. Dneska už by mi to nepřišlo, protože to mě nikdo nezná, ale tenkrát v těch 60. letech jako to jsem byl na vrcholu takovým a to každý věděl, že my dva s těma kloboukama jsme my dva. No jak jste to zvládali? To byla přece strašná popularita Semaforu tehdy. No tak já... Potom to okoupali Beatles z Británii, tu slávu. No, to bylo systémem mezi slepými jednooký králem. Víte, poněvadž tady nic nebylo a když někdo trochu se o něco pokusil, tak to strašně národ vítal. Jo, že takhle skromně to lze vysvětlit. Strašně, já jsem tady hrozně skromnej, víte? Já vím, já vím. Celý život, to se říká. A mimochodem, to jsem se chtěl zeptat, já vím, že vy, nebudeme asi říkat, kdo vás dal dohromady s Jiřím Šlitrem, že Miroslav Hrniček a tak dále, ale já jsem slyšel, že vy jste se svýho času jeli záměrně s kamarádi, tuším někam na Sázavu, že jste se jeli být většími kamarády, to je pravda? No, polopravda je to. Já jsem jel k němu na Sázavu, on tam měl takovou chatu, takovou něco mezi rezidencí a chatou. Ano. A tak jsem tam za ním jel, ale že by to byl účel s kamarádem, tak to se dovídám poprvé. Kdybyste chtěli něco vědět o Semaforu, zeptejte se. Ano, ano. Nebo ale jaký jste byli, protože vy jste se odkazovali často na Voskovce s Werichem, což byli velcí přátelé. Jaký byl váš vztah? Byli vy jste kamarádi s Jiřím Šlitrem? No, ten vztah byl velice zajímavý, poněvadž my jsme byli každý trochu jiná povaha a jako kdyby nás nespojila práce, tak jsme asi se zdravili a nikdy by mezi námi žádný pouto nevzniklo. Ale zjistili jsme, že
práce nám nesmírně jde jako dohromady. A jinak jsme, poněvadž on byl taky trochu workaholik, i když ne jako já jsem byl daleko zavilejší workaholik. A takže jsme se vlastně stýkali hlavně pracovně, ale nikdy to jako kamarádství mezi námi nebylo. Až jednou, a to bohužel skoro ke konci jeho života, jsme byli v Německu, v západním tehdy, tehdy se říkalo západní Německo, poněvadž byly dvě Německa, byly. A takže tam jsme byli a tam v Norimberku to bylo. A tam jsme, Norimberg jsme prolezli a asi za týden už jsme necítili potřebu tam nějak brouzdat po městě. A byli jsme víc v hotelu a tam jsme si povídali a tam vzniklo nějak jako kamarádství, poněvadž tam jsme, tak o čem jsme si mohli povídat? O životě, že jo? A teď o holkách třeba, nebo o takový to, co si kamarádi jako říkají. A to tam vzniklo. No a najednou to bylo hrozně hezký, no, ale bohužel to nemělo dlouhý trvání. Bohužel, na druhou stranu ty písničky tady přežily dlouho. Vy jste psali pro strašnou spoustu posléze strašně slavných muzikantů, zpěváků, písničky. Jaký to bylo, byste byli v divadle jedna hvězda vedle druhé? Valdemar Matuška, Karel Gott, no. Eva Pilarová. Takhle nehádali se o to, kdo bude mít větší šlágr? No jo, nehádali se, ale vím třeba, že Karel Gott strašně záviděl Valdovi Terezu. Hmm. Pořád říkal, neměl bych to zpívat já. To bylo v 9000 klarinetů ve filmu. Že pro ten jsme to napsali. Tak jsme mu, poněvadž to Valda už měl jednak slíbený a jednak to pasovalo na tu roli jeho a tak, tak jsme potom Gota odškodnili tím, že jsme mu s Pilarkou napsali takový duet Dotýkat se hvězd. To je taková, je tam uprostřed taková fuga. Je to velice těžká a náročná skladba. To hned tak každý nezvládne. My ji teď zpíváme s Lídkou Moravcovou, že? No a tak, že byly tam takové snahy, jako chtěl si každý urvat nějakou písničku. Tak, ale nebylo tam, že krev netekla, nebo ne. Tak, jo? Pokud víte, krev netekla. Pokud vím, ano. Pokud víte. Ano. Hleda někomu z nosu občas, no, občas to se stane. Když jsme u takových, co se povídá, já jsem slyšel, že Jiří Šlitr nechtěl nebo odmítnul i Martu Kubišovou do Semaforu. Ne, to se dá těžko říct. Marta Kubišová byla tehdy ještě neznámé děvče a přišlo k nám dělat konkurs. O slovu konkurs ještě potom se zmíním, to je nesmyslně používané slovo jenom u nás v Čechách. Ale takže přišla dělat konkurs, nikdo ji neznal samozřejmě, ale my jsme už měli, jak říkal Jiří Šlitr vždycky, přebuchtíno. To znamená, dámy prominou, že tam bylo velmi mnoho dam. Tak jsme si řekli, no, tak teď prostě jsme ji nevzali, no. Ale to nebylo nic proti ní. Kubiška, no. Ne, to nebylo nic proti ní. Totiž takový, který dobře zpívali, tak těch bylo hodně. Víte, co byl zajímavý případ? Byla dneska už u nás, myslím, totálně zapomenutá Jana Malknechtová. Jana Malknechtová, tu proslavila písnička Motýl, ano. Kterou zpívala s Janínkem. Ale to se mně hrozně líbilo. My jsme jednou, od nás odešla Eva Pilarová a to byla velká posila, že jo, a my jsme o ní přišli, poněvadž ona přešla do rokoka potom a tak. A teď jsme pátrali po nějaký dívce, která by jí mohla nahradit, ale nahraďte Pilarovou. Blbě. To byla, jak říkají Brňáci, špica. Že? A
já, tak jsme, a najednou do kanceláře, tenkrát jsme byli ještě ve Smečkách, v to divadlo, a tam přišla taková blond dívka a říkala, že by se ráda přihlásila, jestli bychom si ji vyzkoušeli a tak. A já, abych ji odradil, tak jsem říkal, no ano, my teď hledáme zrovna někoho za Evu Pilarovou. A teď jsem si říkal, že ona říká, no tak to já nemám šanci. A ona říká, no, tak já bych to zkusila. No a takže jsme si ji vyzkoušeli a ona měla, neměla tu techniku Evy Pilarový, a tak, ale měla takovou zvláštní barvu hlasu, takový hladký hlas a byla dobrá. Tak jsme ji angažovali a udělali jsme dokonce takovou bizarní věc, kterou z profesionálního hlediska to byl nesmysl. Od nás odešel Matuška s Pilarovou ke konkurenci a měli největší hit Ach, ta láska nebeská. Ten si vzali sebou a zpívali ho bezostyšně v rokoku. Že? Konečně se dozvídáme pravdu. Ano, ano, ano. Ne, tak to není. To potom ještě uzavřu, jak to vlastně všechno. Já si budu dělat poznámky, co musím ještě povídat. Konkurs. Takže když oni tam odešli a teď přišla zase éra zlatých slavíků a to bylo v době, kdy zlaté slavíky dostávali i skladatelé za písně, nejenom jenom zpěváci. Já sám jich mám několik. Říká skromný Jiří Suchý. No ale je to pravda, jo. Takže teprve potom přišel Gott, jako. No, takže jsme si říkali, teďka bychom se měli taky něco napsat, aby co by vyletělo v popularitě. A udělali jsme absurdní věc. Napsali jsme píseň Motýl, což byla taky volá se a taky volná píseň, a svěřili jsme ji dvěma prakticky neznámým lidem, trumpetistovi orchestru Karla Vlacha, Jiřímu Jelínkovi a neznámý Janě Malknechtový. A říkali jsme si, zkusíme to, jak to zabere. No, byli jsme s touto písní druhý, ale byli bychom první, kdyby jsme nesložili pro Gota Oči sněhem zaváté. Poněvadž my jsme si, to je zvláštní, my jsme si sami vyfoukli první místo. No, teď jenom udělám tečku za tím rozchodem s Pilarovou, s Matuškou, s Karlem Štědrým a tak. Uplynuly 2 roky a už jsme spolu točili Kdyby tisíc klarinetů, takže tyhle ty rozchody, které u nás byly, nebyly nikdy nějak tragický nebo nepřátelství na život a na smrt. To prostě ten život šel dál a když jsme je potřebovali, tak oni přišli. Eva Pilarová potom ještě 2x byla v angažmá v Semaforu dokonce. Valda nebyl, poněvadž emigroval, ale zase kdykoliv přijel teďka z emigrace, tedy z Ameriky do Prahy, tak vždycky šel do Semaforu, říkal, to je moje první štace. Dokonce naši hru Víkend s Krauzovou viděl 3x. Říkal, to se mi tak líbí. Takže nebyly mezi námi žádné vraživosti takový. No. To, ne, respektive byly, ale to byly takový chvilkový, který asi tak za 3 týdny vyšuměli. Tak když jste si dokázali napsat vlastní další písničky. Mimochodem, vy občas zpíváte, jak říkáte, písně, které jste napsal pro někoho jiného, ale máte je tak rád a je vám tak líto, že jste si je nenapsal pro sebe, že zpíváte dneska. Kterých těch písní je vám líto, že jste je dal nějakýmu Gotovi? No já jsem si z nich udělal koncert k narozeninám. Rovnou koncert. Že jsem si řekl, k narozeninám si dopřeju všechno to, co jsem napsal a pak jsem to záviděl. No tak je tam, jsou tam ovšem taky i současné písně, které zde přítomní asi nebudou znát, poněvadž nemyslím si, že byste všichni chodili do Semaforu. Je tady plno lepších divadel, že? A takže
já nevím, třeba píseň Ústřední topení, kterou zpívá Felix Slováček mladší se svou sestrou Aničkou, takže tu jsem si říkal, že já jsem si ji nenechal, no a tak si ji teďka zaspívám vždycky, no, nebo z těch minulých třeba Arie měsíce plavu si, ani nevím jak a tak dále, že jo. Tak to jsem zase záviděl Valdovi, ale zároveň jsem byl tak kritický, že jsem si říkal, no já nemám ovšem ten jeho nádherný hlas, kdy on to jako rozpálil, že jo. No a dneska, když je mi těch 90, tak už nejsem tak kritický, tak to zpívám. Mě strašně zaujalo, že jste někde říkal, že jak zpíváte ty písně už po moc slikátý, takže občas se přistihnete, že zpíváte tu písničku třeba o tom knotu a nepřemýšlíte o tom, že ji zpíváte, ale o tom, kde jste si doma založil pantofle nebo daňové přiznání. No to je pravda a to je hrozná věc, hroznej zlozvyk. Poněvadž když to zpívám třeba po 150. tu písničku, když to reprizujeme v ty hry, že jo, a teď to zpívám už mechanicky, tak zase to má asi něco společného s tím mým alkoholismem, poněvadž já okamžitě začnu jako vymýšlet, co budu dělat, jak, co mě čeká a takový. Vladimír Hrabánek, náš někdejší pacient, říkal, já vždycky se na tebe koukám a najednou si říkám, ten píše novou hru. Poněvadž dostanu takový skelnej pohled a koukám, jak se tomu říká, do pitoma a je to silně neprofesionální, že jo. Místo, abych měl kontakt s diváky, jako mám třeba teď, tak prostě najednou jak se mi to zmechanizuje, tak jako začnu myslet a automaticky zpívám ten text a začnu myslet a tak, ale nejhorší je, že to je na mě poznat. To mě neříkal jenom ten Hrabánek, ale to mě říkali i mý kamarádi, když se přišli podívat, říkali, a ty jsi najednou se přestal nás vnímat jako. A já říkám, jak jsi to poznal? No tak to na očích. Tak oni by si to dospívali, ty lidi, určitě sami, ty písničky. Že jo, skromně, můžeme říct, že to všichni umějí. Takže ale nemáte doma někde archiv všech těch 1400 písní, že vždycky napíšete novou, zařadíte abecedně? Jak to, že ne? Máte, jo, já se přizjišťuju. Jste říkal, asi 1400, já... Ne, no nepočítám je, ale... Ne, takhle, rozumíte, mně vyšla 20-dílná encyklopedie, 20 knih, z čehož jsou část, první kniha je básně, druhá povídky a potom je tam asi šest knih písniček, ne, her divadelních, no těch je víc ještě. No prostě je to, je jich 20 těch knih, ale to je do roku asi 1995 nebo tak. Teďka už to jako teď už to nevychází. Pardon, já to mám doma. To je takhle dlouhý. A teď budou dodatky. No dodatky, tak... No jako to, co jste napsal od té doby dál. Ano, ano, dodat. Oni, nevím, jestli budou úplně, až on se do toho nikdo nevhrne. Ono uspořádat toto je velice pracný. Já na to čas nemám, jo, poněvadž... Nesměm. Oni k tomu vždycky... To byl jistý pan... Já na něj zapomněl, jak se jmenuje. Te, neříkejte mu to, jo? To je ostuda, ale teď odbočím. Já zapomínám jména. To je první, co... dějou se hrozný věci, ale to už dlouho, to už takových 30-40 let je zapomínám. Dějou se hrozný věci, třeba příklad. Jednou jsem vystupoval a dělal jsem jako moderátora, uváděl jsem. No, a teď měla přijít Olinka Patková od nás z divadla, tak já jsem říkal, a nyní přistoupí k mikrofonu. Teď jsem říkal, a ona vám to sama řekne. Je? A ona přišla k mikrofonu s úsměvem
a říkala, jmenuji se Olina Patková a jsem v divadle 15 let, pane ředitel. Takže něčí jméno to přeskočíme, nebudeme mu to říkat? No. Někdo? Ale byl to ohromný člověk, který se tomu tak věnoval, o každý písničce zjistil, co a jak. No, prostě, takže určitou etapu, asi 3/4 své tvorby mám podchycené v té encyklopedii. A na zbytek se složíme. A na to pokračování. Ty ostatní samozřejmě mám v počítači uložen. A vy jste vůbec sběratel, vy toho sbíráte hodně, i kromě teda vlastní tvorby, přilby, všechno možné z první světové války, no, spoustu toho sbíráte, nemáte velký dům? Kdybyste věděl, co já všecko sbírám, to je asi chorobný, víte, já si někdy připadám, jako bývají někdy takový ty lidi, ale ty jsou velice chudí, který mají potom byt, když umřou, tak zjistí, že mají 2 pokoje odpadkama různýma, jo? Jo? Tak to je můj případ, jenže Ne. To bývají takový jako spíš, no ale já jsem taky jako, protože já jakmile něco, mám nějaký předmět, který se mně líbí, a od někoho dostanu ještě jeden, tak jako jiný, tak mě začíná vznikat sbírka. Až najednou si říkám, jo, dostal jsem třeba, já nevím, takový ty turistický lžičky, jak jsou smaltový z různých měst, jo, tak to mě někdo přivez ze Švédska, tak jsem si ji schoval. No a pak přijel někdo z Rumunska a přines mě lžičku. Tak už jsem měl 2 a už jsem se začal pídit, a když jsem třeba ve starožitnostech viděl, že je nějaká třeba z Mexika, je, to musím to, tak jsem šel a dneska jich mám na 400, že jo. To je na muzeum. Budete mít jednou velké muzeum. No, potom ty přilby. No. To je taky zvláštní věc. To vzniklo tak, že když já jsem válečné dítě, že já jsem zažil mobilizaci, kdy nám do školy, nemuseli jsme chodit do školy, poněvadž školu obsadila československá armáda, že jo, povolaná do zbraně celkem zbytečně. A když ji vypudili, tak tam přišla německá armáda, zase jsme nemuseli chodit do školy a tak, jo. No a potom jsme zažili, přijala rudá armáda, tak já, poněvadž já jsem z Plzně, tak mám rodiny tam, tak tam zase byla americká, tam jsme se na ně chodili dívat a takhle jsem všechno tohle, a já to děsně prožíval, poněvadž kluk jako má k tomu docela vždycky, jako když je mu 8, tak to obdivuje. A tak jsem to prožíval a jednoho dne, a to už mě nebylo 8, to mě bylo asi 18 nebo 19, jsem šel kolem takového starožitnictví a tam měli za výlohou 5 přilep. To se tam nemohlo nechat. Bohužel se to tam muselo nechat. Já vám říkám, německou, československou, americkou, ruskou a britskou, jo, to tam bylo. Jenomže já jsem tenkrát na to neměl. A tak jsem tam chodil kolem toho, no a nemohl jsem si to dopřát. No a potom jsem se trochu zmohl a začal jsem si to vynahrazovat. A vynahrazoval jsem si, že jsem si říkal, těchhle 5 přilev, to jsou armády, které jsem zažil za ty druhé světové války, tak ty chci mít. Jenže přišel někdo a říkal, hele, mám švýcarskou přilbu, nechceš koupit? No, takže já jsem ani nevěděl, že Švýcaři mají přilby, ale mají. No, Švýcaři mají zvláštní armádu, poněvadž tam mají každý ten Švýcar má výzbroj doma ve skříni. Jo, zbraně a prostě tam je to všechno jinak. No a
mě prostě tak začali nabízet různý lidi, různý přilby, poněvadž se to rozkřiklo, že je tady nějaký. No a já jsem začal mít sbírku přilep. Dneska jich mám 120. A teď je hrozná věc, že kdybych sbíral známky, tak mám takovýhle sešit a tam bude 120 známek, že jo. 120 přilep, to sežere jednu místnost. A já zase těch místností nemám tolik. No takže, no to je další. Nebo sbírám takový ty obrázky z poutě, svaté obrázky se tomu říkají. A to mám, já mám dokonce barokní některý, na hedvábí a různý, ale mám taky, a ty mám rád takový úplně šoufl obrázky, který se prodávali za desetník a mají rozjetej tisk a takový prostě ubohý, ale má to zvláštní pro mě poezii, takový poezii ty chudoby a tomu, jak ty lidi, jak byli rádi, že jo, děti si to lepili, no prostě takhle to, tak to, těch mám ošem stovky, to nevím, ten počet nevím. No, vy jste, když mluvíte o těch svatých obrázcích, napsal nádherné dvě knížky, vyšly nedávno, Klaun si povídá s Bohem, tam máte nádherné věci třeba, jak je to s tou panou Marií, že se pokaždý zjevuje jinak voháknutá? No, ano, to jsem, no já tam jako probírám všechno to, co mě kdy prošlo hlavou. A mě procházely hlavou takový dost atypický věci. To jo. Jo, jako třeba, když jsem si říkal, tak je zjevení Panny Marie. A teďka v Lourdech vím, že má modrej, že je bílý a má modrej takovej pás, že jo, a zlatý růženec a tak. Ale když je tam v tom Međugorje, nebo jak se to tam jmenuje, že, tak tam má úplně jiný oděv. A kde se objeví, tak tam je v jiném oděvu. Tak jsem si říkal, musí to někdo vymýšlet. To není možný, že jo. Jako u kohož je? U kohož. No, a tak tam kladu tuhle tu otázku, poněvadž je to otázka, kterou si asi nikdo nepoložil ještě, ale... Ne, mě ani nenapadla, vy tam máte krásnou otázku, že ten pánbů, vy mu říkáte jinak v té knižce, sedí, nebo často je značen jako ten kmet s tím dlouhým vousem, no. Snažím se o to, a na tom obláčku, a že pocud zestárnul, a pak se to zastavilo. No, to jsem tam taky napsal. Já jsem strašně zaujatý proti tomuhle tomu pojímání, jak si teologie, že jo, čerti v pekle a tak. Takže proti tomu dost brojím. A já tam taky říkám, jak Klaun si povídá s Bohem, já jako oslovuju Boha a říkám, jak to s tebou je, existuješ nebo neexistuješ? A on, Bůh mě odpovídá, neexistuju, protože já to nemám zapotřebí. No? A to si myslím, poněvadž my si myslíme, že něco buď existuje, nebo neexistuje, poněvadž máme mozek a uspůsobený tímhle způsobem, jo? Ale ono možná existuje ještě řada jiných možností. No takže já si tam kladu takovýhle otázky, které mě už od útlého mládí jako provázely životem. A teď jsem to sepsal. A krásně jste se... Bude třetí díl? Bude třetí díl, poněvadž jak jsem dopisoval ten druhej, tak už mě vyvstali a už jsem si dělal poznámky na další, poněvadž to je nekonečné množství otázek, to se nedá nikdy zodpovědět, jo? Já ještě se zeptám, já jsem pročítal ty rozhovory, co s vámi šly, a kdo si přemýšlel k těm vašim nezmiňovaným kulatinám, že byste měl mít sochu? A já jsem si říkal, že vy jste sám grafik, že máte výtvarné nadání, jestli nemáte představu, jak by třeba měla vypadat, aby pak víte, co neudělal někdo blbou. Já mám představu, že by měla nebejt. No právě, ale víte, to si myslelo spousta umělců a pak vznikla. Třeba Bolek Půlívka už má sochu a no, v Brně vůbec mají sochy, ale jestli jako nemáte představu, jaká, co, tak jste ten renesanční člověk, ne, co by tak měla? Ne, jestli si myslíte, že já se zabývám myšlenkama, jakou bych měl mít sochu. To ne, tak... ale že kdyby, co už by jako měla, co by měla vyjadřovat? Já nevím, já bych to nechal na sochařovi. To nevím, jestli děláte dobře v naší zemi, ale...
Třeba to dobře dopadne. Já, když bych to na něm nenechal, tak on si to stejně udělá. Že? To asi máte pravdu. To asi určitě. Já myslím, že já vám moc poděkuju. Oslavit to nebudeme, jsme říkali, ale spíš mě napadlo, jestli třeba nějakou písničkou by se to nedalo oslavit. No, bylo mně řečeno, že si můžu dokonce i tady dopřát písničku, jo? Jo, to tak si můžete si zahrát tady jako... Já jsem sebou vzal pana klavíristu, ale nevím, jestli tady máte piano. Máme tady piano, my to hned uděláme. Jo, já vám zatím moc poděkuju, pan Jiří Suchý. Jo, Já ovšem nevím, jestli on budu umět hrát v leže. Takový mladík, že by to nesvedl?